Na zámku Loučeň velice rádi zabloudíte. Doslova. Užijete si zábavu při procházení zdejších labyrintů a bludišť, v parku se nadýcháte čerstvého vzduchu a uvnitř zámku proniknete do historie šlechtického rodu Turn Taxisů. Dozvíte se mimo jiné, co je pojilo s Bedřichem Smetanou a uvidíte klavírní křídlo, na které slavný hudební skladatel hrál. V malebném prostředí městečka na Nymbursku dokážete strávit celý den a rádi se sem vrátíte. Nevěříte? Přesvědčíme vás. Na výlet do jedné z nejnavštěvovanějších památek v Česku vás zve Daniel Mrázek. Přišli jsme na dřevěný most, na lávku, díváme se do příkopu a vidíme tady, vypadá to jako nějaký ornament, mandala. Je to taková mandala vytvořená podle principu posvátné geometrie. Je to královský labyrint, teď čerstvě dokončený na počest otce vlasti Karla IV. Labyrint Karla IV. Ukazuje ředitelka společnosti Zámek Loučeň, která vlastní a provozuje zdejší zámek, Kateřina Šrámková. My jsme základní kamen k tomuto labyrintu pokládali v roce 2016, když jsme slavili 700. výročí narození Karla IV. No a jsem ráda, že to dokončení nám trvalo méně než dostavba svatovícké katedrály. Tak to věřím, že to jste opravdu rádi, že jste to zvládli rychleji než za několik set let. On je to obrazec v zemi. Jak je udělaný, nebo co má říkat? K velkému rozmachu budování labyrintů a hlavně těch labyrintů v podlaze docházelo v dobách, kdy se stavěly gotické katedrály. A ten nejznámější labyrint v Chartres je v nádherné gotické katedrále, která velmi připomíná svojí siluetou chrám svatého Víta. My věříme tomu, že Karel IV. Byl inspirován touto katedrálou, neboť v té době, kdy se stavěla, tak on prokazatelně v Chartres pobýval, nebo to tam jezdil navštěvovat. Takže máme mnoho dobrých důvodů se domnívat, že v těch původních plánech na výstavbu svatovícké katedrály měl být i podlahový labyrint. Potom ten velký boom labyrintu pominul, z těch chrámů zmizely v 15. 16. století a když se svatý Vít v 19. století dokončoval, tak už na labyrint pochopitelně nedošlo. Takže my tento náš, jak říkáte, obrazec v podlaze vnímáme jako dílo, které asi Karel měl v plánu, ale ty následující generace ho již nedokončily. Splnili jste jeho odkaz? Splnili jsme, doufáme, jeho odkaz a co je zajímavé, kde se ty labyrinty v těch chrámech do podlahy dělávaly, tak vždycky průměr toho labyrintu byl stejný jako rozeta nad západním vchodem do katedrály. Takže i tento náš královský labyrint má stejný průměr jako rozeta nad západním průčelím svatého Víta. Je to dost velký obrazec. Má 10,7 metrů. Těch labyrintů tady na Loučeni máte několik. Když jsme sem vcházeli tady do toho krásného zámeckého parku, tak jsem si některých všiml, hlavně u zámku. Světelný, je tam travnatý, je tam boxusové bludiště, takže máme jich celkem 12 s tímto posledním královským přírůstkem a to naše labyrintárium je zapsané i do České knihy rekordů jako místo s největším počtem labyrintů a bludišť na jednom místě. A ze všech možných materiálů? Ze všech možných materiálů. Máme tady rostlé bludiště, tisové, buksusové, to travnaté. Máme tady labyrinty z kamene, jako třeba ten pískovcový, tam vzadu dole v údolí. Máme palisádové bludiště, takže každý ten kousek je úplně jiný. Dá se v nich zabloudit? No samozřejmě, v bludištích se dá zabloudit. Rozdíl mezi labirintem a bludištěm spočívá v tom, že v bludišti jsou ty slepé úseky, kde se musíte vrátit, zatímco labirintem vede pouze jedna cesta do středu a tam zabloudit nemůžete. A vy to nemáte? Máme obojí. Máme labirinty i bludiště, takže v tom velkém tisovém bludišti opravdu zabloudit můžete. Ještě jsme tam nikoho nenašli úplně ztraceného, takže věřím tomu, že návštěvníci vždycky cestu ven najdou. Každý se našel. Ten důvod, proč jsme se zastavili tady u labirintu Karla IV., není náhodný, protože Karlu IV. Budete věnovat i letošní léto. Ano. Celý srpen
Tady na Loučení bude probíhat takový komponovaný program pro zejména rodiny s dětmi, ale věřím, že si ho užijí i ti, kteří přijdou bez dětí, které jsme nazvali Dětství Karla IV. A vlastně půjdeme s návštěvníky nebo návštěvníci sami proti proudu času až do toho 14. století, do doby, kdy se mladý králevic Karel vrátil z Francie a přišel do země svých předků a stal se markrabětem moravským. Říká ředitelka společnosti Zámek Loučeň Kateřina Šrámková. Můžeme se tady po tom parku trošku porozhlédnout? Určitě. Tak vyrazíme. Jak je ten park rozsáhlý? 23 hektarů. To už je hezké místo na procházku. Určitě ano. Návštěvníci, kteří k nám přijíždějí, tak tady v podstatě v poklidu mohou strávit téměř celý den, protože když byste chtěl projít všechny ty cestičky a pěšinky okolo parku, tak si myslím, že ta procházka je tak minimálně na hodinku a půl. Krásně se tu dýchá. Teď naštěstí není úplné vedro, ale já si myslím, že i ve vedru by tady bylo příjemně, protože je tady hodně stromů. Je tady hodně stromů, máme tady i 2 vodní plochy, stojíme teďka u horního rybníka, kterému se také říká Nebeský, neboť on nemá žádný přítok, ale je napájen jenom vodou, která stéká tady z těch svahů za ním. Ten celý zámecký park, jak vidíte, je členitý, přestože jsme v Polabí, tak to tady není rovná placka, ale lidé si tady opravdu můžou pěkně vyšlápnout a nachodit tady po parku pár kilometrů. Máme tady bezpočet laviček, na kterých můžete odpočinout. No a pochopitelně jenom, kdybyste každému tomu labirintu či bludišti věnovali 10 minut, tak je to už zase 2 hodinky k tomu navíc. Takže opravdu, když sem někdo přijede na chviličku, tak to prolétne letem světem, ale je to plnohodnotný celodenní výlet pro celou rodinu nebo skupinu. Takže svačinu sebou. Svačinu buď to sebou, anebo máme na nádvoří restauraci Vtipná kaše, kde mimo jiné podáváme takové další vtipné jídlo čápy s mákem. To je co? Čápy s mákem, to je náš originální recept, říkáme ze starých zámeckých kuchařek. Je to teplý moučník, jsou to noky z bramborového těsta, smažené, obalované v máku s cukrem a potom ještě přelité horkými švestkami a ozdobené kopečkem zachysané smetany. Mňam. Za mě to fantasticky chutná s třetinkou dobrého piva. Tak a tady i laik pozná, že tento stromeček je nový, protože je kolem něj nová ohrádka, která ho má chránit. Ano, nový dub jsme vysadili 1. května 2024 v den, kdy jsme slavili 20. výročí vstupu České republiky do Evropské unie. Proč je pro vás Evropská unie tak významná, že jste se rozhodli tady na počest Evropské unie a českého členství v ní zasadit strom? Ten důvod je velmi jednoduchý a to, že kdyby nebylo Evropské unie a kdyby nebylo těch dotačních programů na podporu cestovního ruchu, tak by určitě zámek Loučeň nebyl tak vyhledávanou a oblíbenou turistickou destinací, jakou je dneska. My jsme již v roce 2005, což byl necelý rok po vstupu do Unie, měli možnost podat žádost o dotaci z evropských fondů. Byli jsme mezi těmi, kteří v té soutěži, která byla velmi náročná, uspěli. A v roce 2006 se začalo stavět a v roce 2007 jsme díky této finanční podpoře mohli zámek otevřít veřejnosti. Takže vlastně to celé labyrintárium, úprava tohoto historického parku, veškeré arboristické zásahy, komunikace, rozvody elektřiny, také brány, ploty, kašny, zavlažování, prostě to všechno, co dneska tvoří infrastrukturu sloužící k pohodě a k relaxu návštěvníků, tak to jsme dokázali vybudovat pomocí evropských dotací. Takže já si myslím, že zámek Loučeň může být právem hrdý na to, že se to tady povedlo a že vlastně od prvního dne až do dneška to všechno slouží tomu původnímu účelu. Prosím, račte dovnitř. Dovnitř zámku nás zve jednatelka, ředitelka společnosti Zámek Loučeň Kateřina Šrámková a dostali jsme se pod klenuté stropy do krásné místnosti. Tak, povězme si něco o zámku.
Tento barokní zámek byl postaven na počátku 18. století Františkem Maxmiliánem Kaňkou pro rod Valdštejnů. Vlastně obývaly ho 3 šlechtické rody. Po Valdštejnech přešel do vlastnictví Fürstenbergů, ale bylo to jako věno, a potom stejným způsobem věnem přešel do rodiny Turntaxisů. Takže vlastně za celou dobu, co tady pobývaly šlechtické rodiny, zámek nebyl nikdy prodán, naštěstí se mu nikdy nic špatného nestalo a po druhé světové válce byl znárodněn a bylo tady školící středisko Ministerstva dopravy. Stoupáme po schodech. My jsme ten interiér tady na zámku pojali jako přiblížení života šlechtické rodiny na počátku 20. století. Drželi jsme se archivních materiálů a fotografií, které se nám povedlo získat z doby, kdy zámek obývala rodina Alexandra Turntaxise s jeho manželkou Marií a 3 syny, které měli. Takže takto si myslíme, že to na zámku vypadalo. A když tady byli i potomci původní rodiny Turntaxisů, tak byli velmi potěšeni tím, jak autenticky ten interiér na ně působí. Velké obrazy na stěnách, erby na stěnách. Ano, jsou to erby šlechtických rodů, které byly sňatkem spřízněny s rodinou Turntaxisů. Teda to jsou pořádné saně. Tyto pořádné saně asi by běžně původní majitele tady na zámku neuložili, nicméně my je tady máme proto, abychom mohli našim návštěvníkům vyprávět příběh Turntaxisů a hlavně pošty, kterou Turntaxisové provozovali na území celé svaté říše římské. V 16. 17. století měli monopol na poštovní přepravu, kromě zásilek převáželi také cestující, no a potom v době napoleonských válek o tento svůj monopol de facto přišli. Nicméně ten žluto-černý, řekli bychom, vizuální styl mnoho pošt a poštovních úřadů používá dodnes. Tady na nás dýchá klid a vzdělání. Vešli jsme do knihovny. Knihovna je vlastně jedinou opravdu autentickou místností, která na zámku zůstala z doby po druhé světové válce, neboť tady to bylo vybudováno jakožto vestavěný interiér do podoby anglického klubu, takže je to skutečně unikát a ty knížky, na které se díváme, tak těch je tady několik tisíc. A co jsou to za knížky nebo o čem jsou? Není to bohužel původní knižní fond, jsou to knížky, které postupně vykupujeme různě z antikvariátů a máme tady také mnoho knihoven od dárců, kdy třeba návštěvníci, kteří u nás na zámku byli, rádi na nás vzpomínají, potom měli nějaké knížky staré doma, bylo jim líto je vyhodit, takže vlastně je sem na zámek věnovali. Této místnosti tomuto salonkové vodí modrá barva. A já už se dívám tady na to piano. Je to piano, které myslím, že to je? Ano, to je přesně to křídlo, které je datováno z doby, kdy na zámek docházel i mistr Bedřich Smetana za knížety z rodiny Turntaxisů a je dochováno, že v tomto hudebním salonku také sám hrával. Vlastně bylo to v době jeho jabkenického pobytu, když jako člověk postižený hluchotou pobýval v jabkenické myslivně u svého zetě, pana Švarce. To byl nadlesní na zdejším panství Loučensko-Dobrovickém a rodina si toho velmi vážila, byla jeho mecenáši a podporovateli a Bedřich Smetana složil také pro Alexandra Turntaxise duet z domoviny, který tady máme v původní partituře uložený v té vitrínce. Tady takový papírový svazek s notami. Nebo ne? Nebo je to tenhle? Tady. Tenhle. Takže tento notový sešit. Je to křídlo funkční? Tak jedním prstem. Chtěl jsem, aby to bylo aspoň něco trošku podobného tomu, co skládal Bedřich Smetana. Ale zajímavý pocit dotýkat se kláves, kterých se dotýkal Bedřich Smetana. Ano, při speciálních příležitostech děláme i takové malé komorní koncerty tady v hudebním salonku, nebo taky někdy při svatbách se ten klavír používá k hudebnímu doprovodu. Tady je království koní.
Tady je pracovna knížete Alexandra, který byl velkým milovníkem i chovatelem koní. Ve zdejších stáních byli i koně závodní a není tajemstvím, že turn taxisovské koně několikrát vyhráli Velkou pardubickou a v podstatě až do dnešních dob jeho klisna Lady Anne byla držitelkou toho největšího počtu vítězství. To asi souvisí s taxisovým příkopem. Ano, Taxisův příkop souvisí s rodovým jménem Turn Taxis, ale ne přímo s naší loučenskou rodinou Turn Taxisů, ale s tou, která sídlila na zámku v Litomyšli. Na zámku se bydlelo kdysi, ale na zámku Loučeň se dá bydlet i teď. Ano, máme tady přímo v té historické barokní budově 3 zámecké apartmány, které si vybírají klienti pro takové romantické víkendy, kratší pobyty, protože jsou zařízeny v historickém stylu. Ty ložnice jsou doplněny velkou koupelnou, jsou tam uprostřed velké vany, takže je to takové výjimečné bydlení v naprosto autentickém prostředí barokního zámku. A nějaký doprovodný program nebo nějaký tip, co tady lidé můžou strávit? Napadá mě třeba nějaký wellness? Wellness máme potom ve vedlejší budově našeho zámeckého hotelu Maximilian, který má dohromady 60 pokojů, takže nějakých 131 lůžek. A máme tam také bazén a saunu. Máme tady ještě koupací biotop, máme venkovní zahrádku, v létě děláme pikniky, takže jsme rádi, že k nám jezdí klienti, jak třeba na 1 noc na přespání, anebo i rodiny s dětmi během prázdnin na třeba týdenní pobyt. Kousíček od nás jsou Poděbrady, Mladá Boleslav, jsou tady krásné lesní komplexy, ve kterých se nechá procházet nebo jezdit na kole, takže já věřím, že tady je co dělat opravdu celý týden. Zámkem Loučeň nás provází Kateřina Šrámková. Posloucháte podcast, ve kterém představujeme nádherný zámek v malebném městečku na Nymbursku, zámek Loučeň. Všetečné dotazy pokládá Daniel Mrázek a ochotně na ně odpovídá jednatelka a ředitelka akciové společnosti Zámek Loučeň Kateřina Šrámková. Paní ředitelko, my jsme se před chvilkou prošli zámkem, seznámili jsme se s jeho historií. Teďka se ale věnujme jeho současnosti, protože ta je také hodně zajímavá. Zámek Loučeň je jednou z nejnavštěvovanějších českých památek. Jak jste toho docílili? U nás sezona nikdy nekončí. My jsme doslova otevřeni 365 dní v roce. Když jsme zámek Loučeň v roce 2007 otevírali veřejnosti, tak ještě bylo obvyklé, že se zámky otevíraly 1. dubna a v říjnu se před zimou zavíraly. A my už od té první sezony jsme zámek nechali otevřený celoročně. Díky tomu, že vlastně je tady veškerá infrastruktura, na zámku můžeme topit, takže dokážeme své návštěvníky přivítat na zámeckých prohlídkách v jakékoliv roční době. A ten úspěch velké návštěvnosti minulých let určitě přičítám fenoménu Příběh vánočního stromečku. To jsou naše speciální prohlídky, které pořádáme v době adventu Vánoc a vlastně až do svátku 3 králů nebo do poloviny ledna, kdy v každé zámecké místnosti je jiný vánoční stromeček a vyprávíme tady příběhy o tom, jak se stromečky zdobívaly historicky, jaké jsou vánoční zvyky třeba v různých zemích, jakými materiály lze stromeček ozdobit, takže máme za sebou již 6. ročník a jsem moc ráda, že se nám návštěvníci na zámek Loučeň na příběh vánočního stromečku vracejí. Prosinec je pro nás 2. komerčně nejúspěšnější měsíc v roce a je to díky příběhu vánočního stromečku. Tak to je úžasné, protože v prosinci většina památek, nechci říct spí, protože ono pořád se na památkách něco děje, když jsou návštěvníkům uzavřené, tak probíhají údržby, které by jindy probíhat nemohly, ale to je fascinující, kdy jiné památky mají nulovou návštěvnost, vy máte top sezónu. Ano, u nás přesně v prosinci je top sezóna. Já musím říct, že na mnoha památkách to ani technicky není možné, aby se zámkem provázelo, protože tam třeba není vytápění. Takže jsme rádi, že tady to pro komfort našich návštěvníků máme a že nám to skutečně umožňuje zámek využívat celoročně. Pojďme teď na začátek vašeho působení tady na zámku Loučeň. V jakém stavu jste zámek převzali do vlastnictví?
Já jsem na začátku zmiňovala, že zámek byl školícím střediskem Ministerstva dopravy a já musím říct, že dopraváci a železničáři se tady za mě k tomu areálu chovali velmi hezky, takže byť nebyl úplně exkluzivně vybaven, ale určitě byl funkční, svítilo se tady, topilo se tady, byla tady voda, všechno, co je potřeba, takže my jsme de facto museli projít zásadní úpravou těch interiérů. Ano, vyměnili jsme střechu, udělali jsme nějaké opravy krovu a podobně, ale na rozdíl od jiných památek, které byly v daleko zdevastovanějším stavu, tak zámek Loučeň vypadal celkem hezky. Ale přesto, čím jste si tady museli na začátku projít a co asi bylo tak nejtěžší, nejnáročnější, co vám dalo fakt zabrat? Pro nás byla velmi náročná ta krize kolem roku 2008-2010, kdy jsme přišli vlastně o všechny firemní zákazníky, neboť v té době firmy škrtly rozpočty na vzdělávání a team buildingy, takže nás velmi podržela ta naše individuální klientela, lidé, kteří na zámek chodí jako jednodenní návštěvníci, takže to bylo takové složité období. Potom pochopitelně poznamenala nás doba covidová, kdy jsme díky těm různým opatřením museli zámek otevírat a zavírat, takže v podstatě bych řekla, každá pětiletka měla nějaká svá úskalí a jsme rádi, že jsme všemi těmi úskalími zatím propluli. Dokáže si soukromý zámek na sebe vydělat? Rozhodně, my nemáme jiné zdroje, než ty, které máme utržené za naše služby, prohlídky zámku, ubytování a tak dále. Takže my z těch našich tržeb musíme být schopni splácet úvěry, které jsou pořád ještě veliké, které jsme si na začátku vzali na tu celou rekonstrukci, protože nebylo to financované jenom z dotací, ale víc než polovina těch investičních nákladů byla úvěr. A musíme vydělat na údržbu toho areálu, musíme vydělat na zaměstnance, aby byli spokojení a rádi tady na zámku pracovali, takže pro mě ta ekonomická soběstačnost je nezbytnou nutností a jsem moc ráda, že se nám to daří. No a díky čemu se sem lidi vrací a tím pádem umožňují to vaše fungování? Já jsem velmi ráda, že se často potkávám s lidmi, kteří říkají takzvaně, že zámek Loučeň nosí v srdci, protože sem rádi chodí do zámeckého parku na procházky, rádi navštěvují naše labyrintárium, mají rádi naše restaurace, takže moc mě těší, že se nám povedlo tím původním záměrem, který jsme vlastně vymysleli v roce 2004, se zapsat do povědomí české veřejnosti, která si zámek Loučeň vzala jako místo opakovaných návštěv. To si myslím, že je ten klíč k našemu úspěchu, že dokážeme návštěvníkům nabídnout takové služby, za kterými rádi přijdou opakovaně. Kolik návštěvníků za rok sem přijde? V těch posledních statistikách, které byly zatím publikované za rok 2022, tak jsme na 6. místě mezi zpřístupněnými hrady a zámky. A je to tak kolem 170-180 tisíc návštěvníků ročně podle těch našich statistik. Takže je to vždycky trošičku o sezóně, o počasí, takže kolem tohoto čísla se tak plus minus pohybujeme pravidelně. Na co se vás třeba lidé ptají, nebo co vám říkají? Už jste říkala, že nosí Loučeň v srdci. Nějaké další reakce? Že jim tady chutná, že je tady krásná příroda a že je dokážeme stále překvapovat novými věcmi, které pro ně chystáme. To je asi to nejdůležitější. Ano, jsou to letní programy, které děláme pro děti. Už se stalo pravidlem, že celý srpen je věnován rodinám s dětmi pod titulem České pohádkové léto. Letos s dovědkem Dětství Karla IV. Máme v prosinci, v lednu příběh vánočního stromečku, děláme čokoládové prázdniny na podzim, slavíme svátek matek, svátek otců, slavíme Den bosé turistiky, takže opravdu ten náš kalendář akcí je plný událostí, o kterých víme, že návštěvníkům přinášejí radost. No a úplně na závěr, jaké máte plány do budoucna se zdejším zámkem? Já říkám, že jsme tady takovými domovníky a že naše role spočívá v tom, abychom zámku dali ekonomickou náplň, která zajistí jeho dlouhodobou udržitelnost. Na začátku jsme mluvili o Maxmiliánu Kaňkovi, který byl stavitelem tohoto barokního objektu a že se zámek postavil před téměř 300 lety. Tak já věřím, že aby ty zámky barokní a nejenom barokní tady byly za 300 let, tak je právě role našich generací, abychom se o udržitelnost těch památek přičinili. Uzavírá Kateřina Šrámková.
jednatelka společnosti Zámek Loučeň, která vlastní a spravuje stejnojmennou středočeskou památku. Paní ředitelko, moc děkuji za velice zajímavou prohlídku a přeji vám hodně spokojených návštěvníků. Já také děkuji, bylo to s vámi velmi příjemné. A od mikrofonu ze Zámku Loučeň se loučí a hezký den přeje Daniel Mrázek.